říkám, jako, že by nic neřešili, ale podle mě začíná být. Já to dávám jenom jako informaci, aby se to tady nevědělo, to nechci nic pohledat stále. Takže se nám to poslal. Takže jsem doplnil to zajistit panu Skákovi anonymizaci videa zákona a zajistit zkusku s panem Milerem z povodí Labe ohledně úpravy Černohorského potoka. Takže by dal hlasovat, kdo je pro přijetí usnesení, tak jak vám Petr přečtěl. Takže děkuju a dnešní schůzi končím.